Takže ahoj, já jsem Linadin a vítám vás u dnešního videa. Dneska se spolu podíváme na takový maličký unboxing a zároveň si spolu uděláme i make-up tutoriál. Tak jo, myslím si, že bez dalších řečí se můžeme vrhnout na to. Takže konečně mi to přišlo a myslím si, že se spolu na to můžeme konečně podívat. Radši jsem si připravila nůžky, ale koukám, že asi nůžky nebudou potřeba. Já se podívám ještě, co tam je dál. Jo. Takže tohle si odložím sem. A jak můžete vidět, takováhle kartička hezká. Můžete přičíst. No, takže kartičku si dám takhle sem krásně vedle a podíváme se na tu samotnou taštičku. Aha, ok, tak to jsem nečekala, že to přijde takhle. Jsem čekala, že to přijde jakoby už přímo v tom. Jo, tohle je asi nějaká ochrana. No, jako já upřímně nevím, jestli se ty štětce předtím myjou nebo ne, ale no, rozbalíme si je každopádně. Já je asi takhle vysypu. To je plastu. Takže trošku, aby byly. Ok, tak tohle stálo za to, jakože jsou opravdu hrozně příjemný. Tady vlastně mají i na lepší úchop takhle dělísek. A já si ty štětce teda vybalím nejdřív. Tady máme zkosený štěteček. Já teda jeden mám, ale ten vypadá, že je víc precizní. Dál to máme na stínečky. Tohle je na highlighter. Já osobně teda highlighter moc nepoužívám. Bude chtít, aby se trošičku přizpůsobily ty štětce, protože jde vidět, že je to vlastně odtlačený od toho. Ale jsou fakt teda jako na dotek opravdu příjemný. Tak, tenhle je na preciznější aplikaci těch stínů, což se mi bude hodit. Tenhle si myslím, že je teda jako asi na make-up možná, ale kecela bych. Já se tady na to takhle podívám. Já přemýšlím, který je na co právě. Já osobně teda mám jakoby jeden velký prostě štětec a nikdy jsem tolik štětců neměla. Že absolutně netuším, na co jsou. Tak konečně budu mít fluffy štěteček na stíny, protože já mám teda jenom jeden a ten už stojí docela za vylišprtku. Tak další preciznější štěteček, asi nejspíš taky na stíny, nebo možná na něco podobného. Tak jsou příjemný, jsou hodně příjemný. Kdybyste někdo věděli, jako na co konkrétně ty štětce jako všechny jsou, tak bych byla ráda, kdybyste mi to nějak osvětlili, protože já prostě jako na to, že si dělám jakože dost make-up, tak prostě o některých štětcích jako úplně nevím, na co jsou. No, teď bych je asi seřadila úplně od těch největších po ty nejmenší. Takže štětečky jsem si konečně takhle dala do toho pouzdra. S tím, že tady vidíme, že to bude chtít trošku jako rozležet. Ono to určitě, jak to procházelo tím převozem z toho skladu, tak se to určitě trošičku jakoby nějak pomačkalo nebo tak, s čímž se jakoby počítá. Jinak jsem naprosto spokojená, jenom teda jediný, co bych jako já byla radši, kdyby tahle vlastně část, která ty štětce drží,
kdyby třeba sahala až sem, protože člověk, když to jakoby trošičku třeba jako, no, nahne, tak to takhle vyjede. Jsem vám to jenom takhle chtěla ukázat. A teď se vlastně spolu podíváme na nějaké detaily těch štětců, společně vlastně s detailama té taštičky. Takže když si vlastně vezmeme tu taštičku, tak tady vidíme takhle nápis Dexter. Tady, když si to otočíme takhle, tak vidíme vlastně nějakou jakoby ochrannou značku toho Showtimeu a Dextra. Když si to takhle zaklapneme, tak tady vidíme takhle ty cvočky, což je úplně jakoby super podle mě. Kdyby to bylo třeba na zip nebo na něco jiného, tak by to bylo hlavně divný a ani by to neodpovídalo. A když to vlastně takhle zavřeme, tak zase vidíme takhle nápis Dexter, Showtime a vlastně Lethal Cosmetics, což je ta značka, která to vlastně vydala. Když si to teda zpátky otevřeme na ty štětce, vezmeme si tady ten největší, ať to vidíte co nejlíp. Zkusím vám nějak zaměřit kameru a koukám, že není potřeba. Už je to trošku vošáhný ode mě, jak jsem se teď snažila to vlastně upravit, což je jako jediný, co je na tom takový trošku blbý, že člověk třeba na to šáhne masnou rukou a bude to trošku vošáhný, ale to se dá prostě kapesníčkem nějak jako upravit. Tady vidíme, že jo, zase nápis Dexter a takhle zase ochrannou značku Showtimeu a Lethal Cosmetics. Haló. Tak, konečně se mi to zaměřilo. Jo, a Lethal Cosmetics vlastně. Takže jo, takhle vypadá ta sada. Jsem z ní fakt úplně nadšená. Líbí se mi prostě všechny ty detaily. Je úplně skvělý, jak ty štětečky jsou prostě jemňoučký. Ale ta největší otázka bude, jestli ty štětce budou prostě jako prakticky vlastně fungovat. Takže si uděláme nějaký make-up look spolu a uvidíme, jak to dopadne. Tak jo, takže jdeme vyzkoušet, jak nám půjde ten make-up. Omlouvám se, kdyby tady byla trošičku ozvěna, ale prostě tahle koupelna je hrozně malá. A z nějakého důvodu je tu ozvěna. A jelikož tu mám jako nejlepší světlo a abych si trošku jako viděla, tak to chci natáčet na přední kameru, i když je jako ten obraz méně kvalitní, tak stejně jsem si říkala, že to natočím tady. Takže tak. Takže mám nakrémíkovaný obličejík. A nejdřív si dám primer. Já jsem přemýšlela, že si možná koupím nějaký jako jiný, protože mi přijde, že tenhle já mám totiž takovou jako docela dost suchou pleť, takže jsem právě přemýšlela, že bych možná vyzkoušela nějaký jiný. Někam jsem si dala zrcátko, takže vydržte. Takže zrcátko nalezeno. Mimochodem mám teď tady nějaké tričko, který můžu jako zaprasit nebo tak, protože já občas se mi jako stane, že když si dělám make-up, takže prostě zaprasím zrcátko. Takže nevím, nějak si to tady dám prostě na ksich, tak mi to vyjde trošku i na očko. A krásně si to takhle rozmáznu. Tak, takže primer máme. A teď si vezmu, vždycky si míchám jakoby make-up v podstatě. Tady to je vyloženě bílej make-up. A tohle je ten snad jako nejsvětlejší, co jsem našla. Ale i tak je to prostě na mě moc tmavý. Takže si to vždycky dám na ručku a smíchám si to. Upřímně nikdy jsem si jako make-up nedávala na obličej štětcem. A dneska to změníme, takže jsem na to jako zvědavá, jak to půjde. Nechci toho dát jako moc ani málo. Já většinou teda, když jdu třeba ven, tak si ani jako make-up jako nedávám. Že si dávám spíš jenom korektor. Ale teď chci, aby to bylo jakoby víc full face, takže no, nějak to zkusíme společně. No a teď. Nevím, jak se to dělá se štětcem, ale zkusím to prostě jako trošku jako nadabovat prostě. A tou druhou stranou, kterou jakoby nemám od make-upu, tak to zkusím jako rozmazat. Ale jakože fakt nevím, jestli se to takhle prostě jako dělá nebo nedělá. A nebo to prostě rovnou plesknu takhle na ksicht. Kdyby náhodou někdo věděl, jak se to dělá, tak mi klidně můžete kritizovat. Ale jakože
já normálně používám jako beauty blender, ale tohle se jako není úplně špatný tímhle tím způsobem. Je to prostě, je to jiné, no. Tak, jakože potřebovala jsem fakt jako míň, než jsem čekala. A mně přijde, že i tím štětcem je to takový jako, když teda přehlídnu fakt nějaký trošku jako detaily, který jsem trošku jako vynechala, tak přijde mi to jako docela dobrý, jako, protože mám právě s beauty blenderem jakoby problém, že to je potom takový jako, jak mám suchou tu kůži, když si ji jakože namažu, takže to taky flaky, nevím, jak to prostě jako říct jinak. Každopádně, no, i když se zdá, že to nemá takový krytí, jako když používám ten beauty blender, tak jako není to vůbec špatné. Každopádně mám ještě trošičku na ruce, takže co udělám, bude to, že si ještě dám trošičku na ten malíčka, to na ten štěteček. A dám si to i takhle na ty oči, protože, ale fakt jenom trošičku zbytek si takhle jako otřu. Teď mi došlo, že jsem zapomněla úplně jednu věc, a to je použít můj gel na obočíčko. Já si otřu z ruky zbytek toho make-upu, i když možná ještě budu potřebovat, no, nevím, uvidíme. Když tak mám korektor při nejhorším, takže já si to otřu jenom z ruky. A i když bych jako... Já doufám, že mi to nerozhodí sandál, protože vždycky, když si třeba dělám korektor a pak použiju ten gel prostě, tak mi to úplně rozhodí sandál vždycky. Takže zkusím to použít tak nějak, aby mi to nepokničilo ten make-up. Mě třeba hrozně jako sere, že to obočí je takový prostě jako nesouměrný, takže často jako, když si ho maluju, tak je i problém, jako, že třeba v mojí rutině, tak bych řekla, že jako víc jak 60% zabere dělání obočí, jo. Protože prostě jak ho mám jako nesouměrný, tak se mi to prostě dělá jako těžce. Jinak kdybyste slyšeli nějaký brčení, tak to je pan Žabák, takže se nebojte. On je jenom, jak to říci, no chtěl být nějakou dámu, ale dámu nemá, takže má smůlu teďko. Nicméně, co asi udělám teď je, že prý údajně tohle to by mělo být jakože na konturování, takže tak. Já mám prosím pěkně na konturování tuhle jakoby dvojí paletku, vidíte, že tohle používám jenom tu jakoby hnědou. A upřímně, jako štve mi to, chci si teď z hebe, až budu nějaký ten penízek, tak si chci objednat jakoby jinou tutu konturovací paletku, protože já, jak mám jako hodně světlej obličej, tak mě třeba ta hnědá na mě přijde pořád hrozně jako taková dožlutá, taková prostě pořád jako tmavá, že já bych spíš potřebovala ještě trošku, aby ta hnědá byla víc jako došedá. Takže tak. Nicméně, zatím to teda funguje hezky, bych řekla, že to víc mi přijde, co já mám třeba svůj konturovací štěteček, že mi přijde, že to rozprostření je takový jako víc rovnoměrný. A já si vždycky jako konturuju většinou jenom takhle, ať nemám maxi bradu. I když ono to ne vždycky jako úplně pomůže. A trošku vždycky ještě lícím kostičky. Jakože přijde mi to lepší, protože s tím mým štětcem jakoby, že on je víc takový jako nepřesný a že vždycky to jako dělalo hrozně jako, místo aby to dělalo takhle jako hezky ostřejší jako linku v tom konturování, tak prostě, že jsem třeba půlku tváře měla prostě jako hnědou, že se mi to úplně nelíbilo. Takže jako asi jsem ten štětec vybrala dobře. No a to stejné samozřejmě na druhé straně. Takže obě strany máme hotové. A přemýšlím, já si většinou třeba jako nos nekonturuju, jo? Sice já mám jako docela velký a právě proto já nevím. Já jsem nikdy nebyla jako fanouškem úplně konturování nosu, takže většinou jako nos si úplně nedělám. Takže to je všechno z mého konturování. No a teď, protože mám trošičku takovou jako olezlou pusu, já celkově jako vidíte, že mám hrozně suchou pusu. A vždycky, když si jakoby nanáším make-up nebo tak mám problém, že se mi ten make-up jakoby dostává na ty rty a hrozně je to nepříjemný, takže si to pěkně dám pryč, aby se mi s vámi lépe mluvilo. Tak krásné. Tak mezi tím já si dám maličkato,
balzám Narty. To je prosím pěkně balzám kávovou čokoládový, který mi vyrobila moje mamka. A úplně ho jako miluji nade vše. Jsem ji teďkom prosila, jestli by mi vyrobila jako znova, protože já už ho mám nějakou dobu. Já vlastně jiný balzám Narty jako nemám. Co se týče make-upu bych možná řekla, že jako moc věcí ani nevlastním, že i když jako fakt miluji make-up, takže jsem docela jako minimalista. Tak a můžeme pokračovat. Tady mám, myslím, že je to od Essence. Teď bych kecala, ale jo, myslím, že to je od Essence, prostě takhle jenom černý stín. A tenhle fakt ultra precizní štěteček si vezmu na obočí. A jsem zvědavá, jak se mi to obočí bude krásně s tím dělat. Tak, takže vezmu si samozřejmě přirozeně trošičku. A jsem na to zvědavá, protože fakt jako s mým obočím je jako úplně maxi problém vždycky. Takže budu takhle koukat dolů, abych vůbec viděla, co dělám. Nicméně já vždycky začnu tak, že uvolním obočičku a jdu takhle jakoby od kraje. Snažím se, jako ať to je co nejvíc rovně. Pak si naberu ještě trošičku stínečku. A jo, budu se snažit teď spíš jako směrem takhle do strany. No, vezmu si ještě zpátky ten, protože tohle to se úplně teda nepovedlo, tak jak jsem jako doufala. A zkusím to ještě dotáhnout, ať to není jakože jenom tak malinko. Jakože i když je precizní, fakt tohle jako, to je problém, jako, to je fakt problém. Takže zkusím si ten štěteček oklepat a do třetice všeho dobrého snad už to půjde. No, víceméně, teď už to bylo lepší, jenom mi ujela trošku ruka, takže to už byl problém na mé straně. Tak, krása. Takže naberu si znovu trošičku stínu. A teď, protože tady mám takhle jakoby takovej záhyb, takže to napojím na ten záhyb. Super, dobré. Ten gel, koukám, že na to mám blbý zaschlej. A teď vlastně zase půjdu jakoby rovně. Tak. Teď vlastně vyplním tu část takhle vepředu, takže si to zkusím otočit. Jo, jako, super, super. No a teď vlastně si ještě jednou naberu a už to jenom vyplním to obočí. Nejhorší je na tom vždycky, aby to obočí prostě jako bylo souměrný s tou druhou stranou, protože většinou, co si budem, moc se to jako většinou nepovede, no. Protože mně přijde, že tohle obočí mám jakoby níž a tohle mám výš, plus tady takhle, jestli to vidíte, tak mám jakoby vynecháno pár jako těch vlásků v tom obočí a prostě je to úplně painful. Já jsem si dřív teda dělala jakoby hnědý obočí, ale tím, že já si barvím vlasy na černo, tak mi přijde jako nesmysl si dělat hnědý obočí. Prostě, když vidím nějaký starší fotky, tak to vypadalo jako tak docela dost jako zvláštně, no. Trošku ještě jsem si nabrala odličovací vody a trošku koukám, že jsem někde přetáhla, takže to zkusím takhle tím doopravit. No a obočí číslo 1 je na světě. Vím, že jako dost lidem se to prostě nelíbí. Jakože, jo, vidíte ten rozdíl, je to taky docela extrémní. A vím, že docela dost lidem se to nelíbí. Už 150krát jsem za to dostala vynadáno, že no, ty máš hrozně tak nepřirozené obočí a proč si maluješ obočí a blablabla. Protože chci. Maluju si ho takhle, protože prostě chci a protože jsem na to zvykla a mně se to osobně líbí, protože jasně teď to vypadá divně, ale když si potom třeba jakoby dodělám zbytek toho make-upu, tak prostě jako si myslím, že to jako sedí víc. A prostě já jsem si nikdy neuměla dělat jako prostě obočí přirozeně. Nevím, jak se to dělá, neumím to prostě. Koukala jsem na nespočet prostě jako tutoriálu, ale vždycky, když jsem se nějak snažila, tak mi to prostě nevyšlo. A tohle je prostě jediný styl, který mě nějak jako osobně sedí a jde, takže
Takže tak. Takže druhé obočí je hotovo, jako není to úplně na 100% symetrický, ale to prostě není nikde. A co já jsem se třeba osobně odnaučila, i třeba co se týče jako dělání sedlinek, že prostě nemusí to být jako na 100% úplně jako symetrický, ale jako když je to close enough, tak to prostě stačí. No, nicméně, stínek si teda zavřu. A teďkon přichází ta část, kdy si zapodruju obličej. Maxi štětec. A já používám tenhle stand zase od Essence transparentní pudr. Když jsme byli v Německu se spolužačkama na letní škole, tak spolužačka si zapomněla pudr a říkala jsem jí, nechceš, já ti půjčím tady můj, to je transparentní pudr, neboj se toho, to prostě jako, to jako není bílej pudr, to je transparentní. Prý ne, prostě na mě to moc bílý. Takže jsem si ho hezky nechala. A je pravda, že jako, když se podíváte na ten štětec, tak trošku bílej jako je, jo. Ale tím, že já jsem hodně světlá, i jako bez bílého make-upu, když třeba používám jenom jako můj tady korektur, tak prostě si myslím, že ten transparentní pudr je na to jako dobrý. Dělala jsem nějaký video od nějaké profi make-up artist, kde říkala, že prostě když se jako děláte pudřík, že to jako nemáte rozmazávat, ale víc jako do toho obličeje prostě jako ťupkovat, nebo jak to říct. A nevím, jestli má pravdu, ale prostě přišlo mi to takový hezký nebo logický, takže od té doby to prostě jako dělám obdobným způsobem. Jako spoustu třeba věcí, co já jako v make-upu dělám, tak jako upřímně ani nevím, jestli je prostě dělám dobře, ale je to jako způsob, kterým jsem se to prostě jakoby nějak jako naučila, protože mě třeba máma jako nikdy neučila, jak si dělat make-up. Takže já jsem se jakoby všechno musela jako naučit sama. A nevím, prostě mě to třeba vyhovuje, ale jako myslím si, že kdyby třeba jsem mluvila s nějakou jako vyloženě paní, která se jako make-upem živí, tak by mi třeba dala úplně jako přes pipíska, ale nevím. Nicméně, pudřík, která máme, já si ho ještě úplně nebudu uklízet. Dobře, pudr mi ujel. No, kdybych ho ještě potřebovala, tak si ho nechám. Tak. No a teď půjdeme na oči, to hlavní, ten hřeb večera. Pokud jste si všimli, tak já mám něco, čemu se říká hooded eyes, jo? A u mě je prostě jako problém kolikrát s různýma jako eye lookama, kvůli tomu, protože já to mám fakt jako ten převis, mám fakt jako hodně. Takže já a oční stíny, to je prostě jako kapitola sama o sobě. Prostě já už jsem viděla fakt dispočet tutoriálu a i tak prostě nějak jako k tomu pořád nedokážu přijít, jo. Takže nevím, zkusíme prostě nějaký freestyle a třeba se zadaří. Takže tak. No, nejdřív bych asi zkusila ten trošku jakoby víc preciznější štěteček s tím, že si vezmu zase ten černý stín a zkusím si takhle jakoby nad tím udělat takovou linku. Uvidíme. Jakože já upřímně ani na tenhle eye make-up prostě nemám jako žádnou vizi, jako samozřejmě hledala jsem nějakou inspiraci. Ale úplně jako jsem prostě jako nenašla nic, co by třeba se mi líbilo, nebo nějak tak. A já nechám takhle to očko otevřené. No, nechala bych to zatím takhle jenom na půlku. S tím, že vezmu pak ten ještě preciznější štěteček. A to zkusím takhle tady. Protože tady, jak mám ten můj převis, tak to je prostě... Je to painful. No, něco jsem tady jako vytvořila. Ale teda jako nevím, upřímně, nevím. Prostě říkám, já a stíny, to je prostě boj, no. Zkusíme to nejdřív jako experimentovat na jednom oku a uvidíme. Takže tohle si odložím. A teď si vezmu tenhle fluffy štětec a zkusím to jako rozblendnout. Uvidíme. No, něco to udělalo, ale ještě budu chvilku blendit. Jo, tohle je asi something. Nevím, jestli se to takhle má dělat, ale whatever.
Myslím si, že to nevypadá jako hrozně, takže zkusím to skopírovat na druhé straně toto. Tak teď si ten štěteček, co jsme použili na tu černou, tak si ten štětec si očistím. No a zkusím teď takový experiment trošičku. Já bych jako chtěla, abych půlku jako oka měla červenou, půlku jako bílou. A tady bych ještě potom víc jako zintenzivnila tu černou možná. No, uvidíme, ono to možná stejně bude jakoby k ničemu, protože já stejně pak jako si linky dělám jako trošku speciální. Takže uvidíme. A pak bych dala asi červený stín, takhle trošičku spolu s černým. No, to je moje vize, uvidíme, zkusíme to. Mám ten červený stín a zkusím ho dát teda jenom takhle jako na půlku oka. Ono to moc na té kameře není vidět, ale I promise, v reálném životě to jako jde vidět líp. Nevím, jestli to tím osvětlením nebo čím to je, ale prostě, no, mimo kameru je to trošku víc intenzivní ta barva. Takže to by bylo. A teď vezmeme ten druhý štěteček, ten víc preciznější a použiju bílej stín. To mám zase na jiný palece, než tady by bílej stín, jako není to úplně bílej stín, je to taky krémovej. A já v tomhle tom chci jakoby úplně bílej stín. A i takhle trošičku zkusím ten vnitřní koutek. Takže takhle to očko vypadá. Teď zase ten bílej stín dám do vnitřního koutku sem u druhého očička. Takže takhle ty očka vypadají. A přemýšlím, co teda teďkon. Možná bych vzala teďkon ten zkosený štěteček, co jsem používala na stíny, s tím, že bych si vzala trošku černý a takhle, jak mám tu dolní linku, tu waterline, nebo jak se tomu říká, tak si to tam trošičku zvýrazním. Tak super, to stejně na druhé straně zase, jako vždy ostatně. No a tady mám zbytek toho červeného stínu, tak to trošičku přejedu, tu dolní linku. Tak super, takže to bychom měli. A vzhledem k tomu, že vidíte, že už ta černá tady jako nejde trošičku, jako skoro vlastně vůbec vidět. Tak teď vlastně, když zavřu oči, tak tady bych chtěla prostě mít trošičku víc toho černého stínu. Takže přemýšlím, co na to vezmeme za štětec. Já bych asi klidně se nebála, kde pak ho mám. Vzít tenhle a zkusit jakoby nad tím okem trošičku víc jako zintenzivnit tu černou. Já si odložím tady tu paletku sem krásně a zkusíme to. Kdyby ne, tak já mám ještě starší štěteček, který není takhle jako hodně fluffy, ale je méně fluffy, takže by byl možná trošku přesnější. No zkusíme to schválně. To je jak moc! Pane bože, ty to vidíš. I když, no, nevypadá to zase tak šíleně úplně. Jo, vypadá to docela v pohodě. Stejně ale budu potřebovat to trošku ještě rozblendit, takže já to udělám tak, že to stejně udělám na druhé straně, pak ten štětec očistím a víc to rozblendíme. No, docela v pohodě, bych řekla. Jo, vidíte ten rozdíl, že tady je to víc takový soft, tady je to víc takový jako harsh zase. A tady mám trošku teda jako bordel s tím, takže trošku to zkusím, teď jsem si to píchala do oka. Zkusím trošku ještě ven to rozblendit. Ale stejně tady budu mít jako linku jako kráva, takže se vůbec nemusíme bát toho. Ještě jednou očistím a jdeme na druhou stranu. Tak, takže takhle to vypadá teďkon. Já ještě jednou se tady trošku přejedu tu dolní linku, ať je tam trošku víc tý červený a přesto dám ještě trošku víc tu černou. Takže máme stíny hotové, bych řekla. Mě strašně štve, že ten telefon prostě jakoby nezachycuje víc tu barvu. Já vám to zkusím nějak upravit v postprodukci. Protože když se jakoby kouknu tady do zrcadla, tak prostě je to úplně krásný, sytý, jo. A když se koukám takhle jako na tu kameru, tak je to prostě jaký vyblitý, jo. Takže
trust me, fakt jako pracuje se s těma štětečkama úplně úžasně. Když trošičku se přiblížím, ono to fakt nejde tolik dobře vidět prostě, ale že ono to opravdu jako vidíte ten přechod, takhle to vypadá fakt hrozně úplně hnusně a vyblitě, ale když se kouknu jakože takhle fakt do zrcadla, tak to fakt nevypadá tak hrozně. No, říkám, zkusím to nějak upravit v postprodukci, abyste viděli to, co vidím já, ale nejsem si tím úplně tak jistá. Nicméně, jelikož jsou oční stíny hotové, tak to znamená, že přejdeme na linky. Ta nejvíc funny část, protože jako já jsem vždycky zvyklá si jako zaklonit nebo předklonit, být opřená prostě jednou rukou a kreslit si to pěkně. No jenom, že tady nemám jako o co se opřít, takže zkusím se tady nějak jako naklonit víc, aby mi to líp šlo, protože jako většinou linky mi jdou krásně, ale musím se mít o co opřít, no. Takže zkusíme to nicméně. Takže když dělám jakoby linky takhle, tak se snažím mít jakoby otevřený okno, otevřený oko a koukat jako nějak víc jako přirozeně. A protože jak mám ty hooded eyes, tak se to jinak prostě dělá strašně jako špatně. Ale ty já skoro nedýchám normálně. Já to zkusím ještě trošku víc jako protáhnout. Ať to není takhle malinká linka, ať je možná větší. Ale bojím se, abych to tím jako neskazila, protože takhle je to jako hezký zobáček. Ale dneska bych jako radši něco víc trošku jako extrémnějšího ještě. Jo, myslím si, že se mi to povedlo. A většinou já ráda jako chodím po krocích, jako, takže teď to stejný se pokusím udělat na druhé straně. A vždycky se jakoby takhle ty strany střídám, ne že jako udělám jedno oko a pak druhý oko. Jo, jako někdy to tak mám, když mám na to náladu, ale většinou jakože vždycky po krocích to jakoby opakuju. A tohle je moje zrcadlo. A teď co vlastně udělám je, že se zase namočím štěteček. Jsem vám ani neukázala, co mám. Mám takhle jo, ukazuju to jak takhle od Essence voděodolnou linku. Jakože mně se třeba stává, že mi občas jako docela praská jako na oku, takže to mě sere, jinak by byla jako úplně perfektní, si myslím. Teď se vlastně koukám rovně zase, ono to jako nevypadá z pohledu ty kamery, ale koukám se prostě jakoby co nejvíc rovně a snažím se od tohohle z toho kraje jít vlastně do prostřed. Tak, jo, vidíte, že je to takhle jako kriplovské trošku, ale to je v pořádku, trust the process, jakože. Takže máme to takhle na obou stranách a teď zase vám ukážu tady na mé pravé, nebo levé, pravé straně vám ukážu, co dál dělám. Takže se to namočím, teď se tentokrát se vlastně koukám jakoby co nejvíc dolů. S tím, že tady, jak mám ten zobáček, tak se snažím jít jako s tím doprostřed. Tak jo, vidíte, že už je to ostrý, hezký. Teď se koukám pořadu. A teď to takhle napojím. Tak, po 150 letech se mi to tak nějak podařilo stejně. Musela jsem se ještě opravit ty stíny, protože, no úplně jsem to posrala zase. No a teď si co nejvíc naberu a pěkně vyplním to, co jsme vlastně teď vytvořili. Takže kamera mi ujela někam do hajzlu, takže jsem ji musela tady přenastavit, takže sorry, jestli to nějaký divný. No, každopádně teď musíme udělat to, že to celé hezky tak nějak jako spojíme, jo? Že to pěkně spojíme. Takže zase co nejvíc si prostě otřu ten štětec, ať tam jako zase toho není tolik. Teď budu koukat zase dolů. Já zkusím se takhle natočit, abyste viděli trošku líp, co dělám. A vím, že se to bude potřebovat a takhle tady napojovat, takže tady si to jenom takhle zvýrazním. No a začnu vlastně úplně tady od toho koutku.
a hotovo. No a to stejný zase na druhé straně. Doufám, že to nepodělám. Já teda ještě dělám ráda jednu věc, protože ono se mi docela dost dostává toho produktu jako na moje řasy a pak když jako se věnuju něčemu jinému, tak to zaschne na těch řasách a je pak skoro nemožný si udělat řasenku. Takže rovnou většinou po tom, co udělám linku na jednom oku, tak si dám řasenku. Já používám 2 řasenky, jo. Tahle je úplně moje miláček, ano, moje miláček. To prostě můj milášek, ale je to hrozně drahá řasenka, asi 320 stojí, nebo 270, prostě něco mezi 270 a až dejme tomu 330 stojí. Což jako pro mě za řasenku je fakt hodně. No pak mám tohle cheap shit od Miss Sporty, ale má na hovno štětec a nelíbí se mi. Takže já vždycky nanesu trošku ty Miss Sporty a pak víc jako ty řasy rozdělím touhle skoro prázdnou řasenkou od Rimmelu, prosím pěkně. Prostě když už mám být cheap, tak ať jsem cheap pořádně, ne? No, nepovedlo se mi to úplně jako jak bych chtěla. Já prostě mám hrozně velký problém, že vždycky dělám třeba jedno oko a úplně krásně tenkou linku dělám a pak tady udělám plnou tlustou prostě. No takže jsem to musela trošku jako stlouštit, nebo jak to říct, no a tím pádem moc nejde vidět ten stín. Hej, to je fakt strašně, jak je to vyblitý úplně na té kameře. No, nicméně jako jde to trošku vidět, ale teda jako mé úsilí bylo schramsnuto, nebo jak to říct. Ještě teda, co bych jako ještě jednou zopakovala, je to, že si vypůjčím tady takhle červený. Nevím, co tady dělám s tou rukou, jo. Prostě já už asi nevím, ale trošku víc bych ještě teda dala důraz takhle jako na tu červenou tady pod tím okem. To už bylo moc. Tak já to trošku takhle roztentočkuju. Tak. Jinak řasy už mám hotový, budu teda dodělávat ještě jako spodní řasy, ale to až za chviličku, protože nás čeká ještě jeden krůček. Tak, já si myslím, že dobrý. Tady jsem se ještě upravovala trošku tady to bílé, protože to nešlo moc vidět. Takže teď si dodělám takovýhle jakoby zobáčky, to hnedka uvidíte. Takže teď zase koukám tak jako víc trošku dolů. Tohle většinou opravuju na několikrát, protože jak je to hodně precizní, tak někdy mi to prostě dá zabrat. Tady trošku jako vyplním tímhle směrem. Pak se snažím jakoby skrz fakt maličkatý tahy tím štětečkem. No, teď se mi to zase nepovedlo se mi to. Takže jo, ježiš, co jsem to s tím udělala. No, takže z toho make-up tutoriálu si rozhodně neberte příklad, protože fakt dneska mi to prostě nejde. Už alespoň vím, proč nedělám make-up tutoriály. Prostě na to nejsem stavěná asi, no, nějak. No, ty tomu celé opatlané, hej. Tak, už je to super duper konečně. No a teď ještě druhou stranu, no to bude zábava zase, protože věda je zábava. No, tuhle stranu jsem konečně dala na první pokus. Já většinou ty zobáčky nemám symetrický, ono je to docela jako Mission Impossible, udělat to jako úplně symetrický. Nicméně toto už nepotřebuju. No a teď jdeme do finále vážení. Tady většinou naštěstí stačí použít jenom, znači jako ona není úplně ještě prázdná, ale už je téměř prázdná. Do pipky, běž pryč, vlase. Takže, teď si vezmu s pudrem zase štětec, maličkato a dám si takhle okolí pusy trošku, protože jak jsem si dávala furt ten jelení lůj, tak jsem to hodně smázlo. Teď vezmu zase jelení lůj, ale hodně maličkato, jenom už dám. Přes ty fakt jako nejhorší části. Ty vole, to je fakt hrozný, mě to úplně šíleně. Úplně šíleně, prostě loupej. Prostě já asi nejsem zimní typ člověka, hold. Tak. No a teď.
si vezmu takhle od NYX tuhle tuštičku. Koukám, že si ji budu muset ostrouhat. No a pro dnešek to bude stačit ještě. A že já zvýrazním si takhle kolem dokola rtíky. Já mám dokonce i rty nesymetrické, takže to je vždycky zábava taky. No a potom, co mám rtíky jako obtažené a trošku vyplněné, tak tušku zahodím a doprostřed mám takhle od NYX zbytek černé rtěnky. Takže trošku jako pootevřu pusu. A jenom takhle trošku jako si dám. Pak si to rozmáznu takto. A prstem to ještě trošku v podstatě jako rozblendím trošku. Takže tak. Takže to jsou moje rtíky. No, v podstatě tohle je tak nějak až na tu kombinaci jakoby těch očních stínů. Tak v podstatě to je můj jakoby basic make-up, jo. Jenomže tohle byla jakože má se to vztahovat k Dextrovi prostě a jakože tohle je málo speciální. Chce to jako něco ještě trošku jako víc crazy. Takže mě napadla jedna věc. Zkusíme to, bude to hodně jako freestyle a nevím jako jak to vyjde, ale uvidíme. Nicméně, tady v téhle paletce od, je to Essence, je to Harley Quinn paletka, tak jsem zjistila, nekoukejte, je špinavá, tak jsem zjistila, že tohle jsou vlastně jakoby v podstatě linky jako na oči. Takže jsem dostala takový nápad. Nevím, jak to půjde zrealizovat, ale zkusíme to nějak. Dneska jsem ještě nepoužila ten štěteček, o kterém předpokládám, že je asi na korektor. Mně napadlo, kam jsem to zase dal? Tady jsem to dal. Takhle mám takovou malinkou mističku. Napadlo mě, že bychom si trošku jakoby odškrábli ty linky, protože já většinou barevné linky prostě nenosím, nejlepší jsou černý, že ano. A že bych to smíchala trošku s vodou a zkusila se udělat takový jakoby stříkance na sobě. No zkusíme to. Takže dejte mi vteřinku, já to nejdřív připravím a zkusíme to. No, něco jsem jako vytvořila, ale není to úplně takový červený, jak bych chtěla. Takže já si to tady položím, snad to nevyliju a zkusím do toho ještě naškrábat trošku očního stínu, který je velmi červený. Já budu celá zaprasená, už to vidím. A zkusím jakoby na sebe jako takhle... Je to vidět? Červený palec mám, to je tak všechno, what the fuck. Tak to počkejte, já to musím zkontrolovat. No, udělalo to hodně málo, no, takže teď tady budu dělat tohle, to nějakou dobu, dokud to nebude mít nějaký efekt a za chvilku se vrátím. Hotovo, no, čekala jsem, že tady teda budu díl, ale docela se mi to jako podařilo. Chci jenom takhle, aby to bylo jakože subtle. A no, takže tohle byl můj make-up tutoriál, jak si zkombinovaný s tímto a s tím, co vlastně si dělám v podstatě skoro každý den. Půjdu si nějak jako trošku upravit, rozpletu si sop a jo, uděláme si nějaký, jak se tomu říká, no prostě bude showtime. Tak jo, takže takhle vypadá ten finální make-up look. Nevím, no. Není to asi nic úplně extra, jako měla jsem upřímně nějakou jako lepší vizi, nebo jak to říct, ale no, prostě tohle z toho vzniklo. Jediné, co si myslím, že se mi povedlo, jsou jakoby ty stříkance, jinak je to v podstatě můj jako basic make-up look, který není ničím jako úplně speciální, ale byla jsem hrozně ráda, že jsem si mohla jako vyzkoušet ty štětečky. Jsem z nich úplně unešená a předčily mé očekávání, takže určitě jestli někdo jako plánujete si je koupit, tak je mohu jenom doporučit. No, takže jako vždycky není to jako sponzorovaný, prostě je to jenom nějaký produkt, který jsem vám chtěla ukázat, který jsem si s váma chtěla vyzkoušet a který se mi prostě jako mega moc líbí. Takže jo, napište do komentářů, co si o mém make-up looku myslíte a jestli se vám na ten tutoriál koukalo aspoň trošku dobře, protože já asi fakt nejsem člověk na to, abych dělala prostě jako make-up tutoriály. Každopádně budu se s vámi těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a pa pa!